Luboš Bartoň, kapitán české reprezentace po prvním zápase v Gruzii. Luboši, před 17 lety, tedy před polovinou svého života, si v Gruzii začínal svoji mužskou reprezentační kariéru. Padla nostalgie teď při tom prvním zápase kvalifikace a čím třeba byla paměťuhodná ta tvoje premiéra před 17 lety? Tak nostalgie samozřejmě byla spíš před zápasem než během zápasu, protože časy samozřejmě se změnily. 17 let je spousta času. Tam jsem přijel jako 17-letý bažant. Nutno říct, že trenér Hummel mě dostal hned do základu a hned během 3 minut mě zase sundal, protože viděl, že prostě na to ještě nemám. A byl to takový dost důležitý zápas té kvalifikace, který nás poslal potom později na mistrovství Evropy v 99. Pamatuju si, že Okáč dal hodně bodů a tím nás vlastně zachránil. Takže byli jsme tam někdy na konci listopadu a byla tam hrozná zima. A všude se kouřilo, což už samozřejmě teďkon se nemůže. A asi ten největší rozdíl byl, že teď tam byl hrozný hit. No. A ty si tým nabudil v poslední přípravě s nizozemským potyčkou se soupeřem a dokonce vyloučením. Kde se to v tobě vzalo, protože na pohled budíš dojem velkého kliděse? A tak já myslím, že to bylo trochu zbytečný z mé strany. Samozřejmě soupeř hrál trochu záludně, měl tam dost basketbalových zákroků a už víceméně jsem toho měl dost. Já myslím, že jsem toho tolik neudělal na vyloučení. Já myslím, že rozhodčí Dolinek prostě to nezvlád a tak jsem to vzal vyloučení, no tak myslím, že k tomu to nepatří, takhle abych se choval, ale já myslím, že to nebylo tak nějaký velký extempore. Ty jsi v Tbilisi teď držel tým vlastně jako jediný distanční střelec, což vám docela komplikovalo situaci, protože Gruzínci a stejně teď zřejmě i Portugalci a Maďaři budou asi spoléhat na to, že něco z dálky nedáte. Takže jak velký je tohle problém, když jsi zůstal už jen ty na to? Tak samozřejmě já myslím, že to vyplynulo ze hry. Gruzínci hráli v obranu, kterou měli hodně staženou a nechávali spíš nás volný z dálky. Já samozřejmě za 26 minut jsem vystřelil 15krát, což je docela velký číslo. Ale prostě ty pozice jsem nepřecházel, protože od toho tam jsem. Takže samozřejmě, kdyby byla vyšší úspěšnost, tak naše šance byly větší, no ale bohužel. Čemu jako kapitán přisuzuješ ten závěrečný výpadek, kdy jste měli všechno připravené k závěrečnému úderu, který ale nepřišel? Tak faktorů je vždycky mnohem víc, než se třeba zdá na první pohled. Já tady nechci dělat žádný omluvy, protože si myslím, že soupeř prostě těch věcí udělal víc k tomu, aby vyhrál. Já myslím, že zápas bude sloužit jako ponaučení pro nás. Já myslím, že bojovali trochu víc. Samozřejmě teplo v tělocvičně, v hale prostě bylo fakt velký. Já si nepamatuju takhle, že bych hrál prostě, nedovedu se ani tipnout, kolik tam bylo stupňů, protože plus těch 7000 lidí vydejcháno, málo kyslíku, nebyly to zrovna nejlepší podmínky, zvlášť na náš běhavý styl hry, takže já myslím, že nehráli jsme do naší hry, hráli jsme do jejich hry. I když soupeř hrál v podobné sedmičlenné rotaci, tak jak velký faktor byl, teda, že to bylo po nejvíce 7 lidí? Tak hráli jsme vždycky do plných. Oni hráli takovou mixovanou obranu, která nám dělala problémy a hlavně my jsme si teda vytvářeli dobré pozice ke střelbě, které jsme prostě nedávali, nebo aspoň s hodně nízkým procentem. Zastavili náš rychlý protiútok, které je naše trochu, jako bych řekl, přední stránka. No a myslím si, že ten rytmus zápasu vyhovoval jim, prostě oni měli teda tu rotaci užší, ale prostě jim to vyhovovalo víc a bylo vidět, že já jsem se teda ptal klukům, jak se cítili, oni říkali, že docela dobře, já jsem teda byl utavený, já jsem v poslední pěti minutovku opravdu už byl v laktátu. V přípravě vás hodně držel, nebo bylo předností poměrně malý počet ztrát. Dokonce i v první půlce to bylo skvělé číslo 3.
ale v druhé půlce jich přišlo 11. Proč tolik? Těžko říct, já myslím, že jsme chtěli být trochu agresivnější, protože si pamatuju, že v prvním poločase jsme stříleli snad jenom 2 trestné hody, nebo tak nějak, prostě hodně málo. A tím pádem, jakmile je člověk agresivnější, tak dělá víc chyb. Nechci mluvit o rozhodčích, ale rozhodně tam ve třetí čtvrtině byl úsek hry, kdy nás poškodili, což je taky jeden z faktorů prostě naší prohry nebo toho zlomu. Takže tam toho bylo víc, samozřejmě nechci svádět nic na rozhodčí, protože vždycky těch faktorů porážky a vítězství je víc. Je zajímavé, že to vypadalo minimálně zvenku, že vám líp fungovala v obraně zóna než osobka. No tak to já nevím, já jsem takhle nějak nepozoroval zápasy, co jak fungovalo, já se snažím prostě odvíct co nejlepší práci. Samozřejmě naše zónová obrana je docela účinná, protože máme dost vysoké hráče a pohyblivé hráče, takže já myslím, že když víme, kdo kam má jít a pokryjeme hráče, tak ta naše zóna je docela účelná, což jsme předvedli během přípravy. A závěrečná věc, co bude teď platit na Portugalce, kteří zahájili doma 38 body proti Maďarům? Tak určitě budeme chtít hrát náš styl hry opět rychle dopředu a vyhnout se jejich chodícímu basketu, protože co jsem počítal, tak ze statistik měli asi 26 míň pozic na střelu než náš zápas v Gruzii. A já myslel, že náš zápas byl pomalej, takže já myslím, že tohle bude nejdůležitější pro nás, prostě udržet rytmus hry, který sedí nám.